Vážené dámy, vážení pánové, je mou milou povinností zde přivítat pana doktora Rigara, kterého samozřejmě není tomuto publiku třeba tak sáhodouze představovat, ale mé dnešní proslovy se nesou v trochu vzpomínání na to, jak to vlastně s tím dnem s astrobisem bylo, tak když řečeno, že pan doktor Rigar vlastně začal přednášet ten první rok nad tím s astrobisem, to bylo v roce 2003, a přednášel na tom druhém dní s astrobisem, čemu jsme byli v té době velice rádi, protože byl velmi laskav, on jako známý popularizátor vystoupit na celkem neznámé akci, byť tedy už tehdy převyšoval zájem poptávku po místech. A od té doby nám věrný přednáší vlastně téměř na každém dní s astrobisem, nebo přinejmenším jednou za dva roky. A sluší se říct, že to dnešní téma je bicykl po stopách generála Milana Rastislava Štefánika. To je vlastně téma například jeho článku, který vyšel v Trojce v roku 2011. Takže dnes uvidíme nepochybně daleko velkolepější vyprávění se spoustou obrázků, které to vyšlo poměrně stručná formě. Takže tímto předávám panu doktorovi slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové, ta přednáška se trochu vymyká z těch běžných, kdy se hovoří o novinkách astronomii, tady se bude hovořit o něčem, co vlastně už je dávno historie, ale myslím si, že osobnost doktora Milana Rastislava Štefánika stojí za to, aby se připomněla mezi astronomii, protože on původně vlastně astronomem také byl a dokonce značně úspěšným, jak se pokusím ukázat. Tady jsou některé základní životopisné údaje, abychom měli představu, kdy žil a co vlastně dělal. Narodil se v roce 1880, narodil se ve slovenských Košariskách v rodině evangelického faráře, který tam měl faru. Byl jeden z několika sourozenců a chodil nejprve do maďarských škol, ale potom přešel do Prahy na České vysoké učení technické v roce 1898 a z tohoto technického učení, kde teda úplně studoval stavebního inženýra, tak potom přešel na Univerzitu Karlovu na studium astronomie, tedy astronomie a fyziky. Jeho doktorská disertace má docela zvláštní název o nových hvězdách z doby předtychonovské a o nově v souvězdí Cassiopeia z roku 1572. To je ta slavná, jak dneska víme, supernova, kterou pozoroval Tycho Brahe v Dánsku a u nás v Čechách ji pozoroval Tadeáš Hájek Zájku. A právě ta kombinace těch pozorování ze dvou míst na země kouli ukázala, že ta hvězda nevykazuje žádnou paralaxu, čili že je ve sféře za měsícem a tudíž je ve hvězdném vesmíru. Samozřejmě nikdo ještě neměl pořádnou představu o tom, jak ten hvězdný vesmír je daleko. Takže to byla jeho disertace. Štefánek však v té době v Praze nezahálel a věnoval se také hodně, řekl bych, probouzení slovenského národního povědomí a součinnosti s českým národem. Byl členem spolku, který se jmenoval Dětva, na který združoval vysokoškolské studenty ze Slovenska, kteří studovali v Praze. A seznámil se také s rodinou známého básníka českého Jaroslava Vrchlického, což byl fakticky pseudonym. On se jmenoval Emil Frieda a byl profesorem románských literatur na Karlově univerzitě. A právě on mu dal doporučení na své francouzské kolegy, protože měl dobré styky do Francie. Takže Štefánik, který už neuměl slovo francouzsky, uměl tedy v té době slovensky, maďarsky, česky a německy, tak se vydal do Francie, do Paříže, k tehdejšímu velmi významnému francouzskému astronomovi, který byl ředitelem observatoře v Meudonu. To byl Jules Janssen. To už byl tedy poměrně starý pán a tam se uvedl naprosto znamenitě, protože Janssen, který je teda mimochodem velká osobnost na sluneční fyziky, protože to je on, který objevil čáry, které se ukázaly, že přispějí heliu, takže to byl vlastně prvek, který byl prvé objeven na Slunci a teprve potom se zapadl do Mendelovy tabulky a byl nakonec nalezen i na Zemi. Takže Janssen byl velký odborník na sluneční fyziku. Zabýval se už právě v 19. století spektroskopií, což byly vlastně průkopnické práce a zejména tady slunečním spektrem. A když Štefánik přišel do Paříže, tak zrovna tam měli pokažený spektrograf, který nikdo z těch techniků nedokázal Janssenovi spravit a Štefánik to udělal za den. Takže tím získal pochopitelně značný respekt a Janssen si ho velice považoval a nabídl mu zajímavou práci, aby pokračoval v tom, co Janssen začal, když nechal postavit na vrcholu Mont Blancu
tehdy nejvyšší vysokohorskou observatoř na světě a dodnes by patřila k těm nejvyšším, protože jediná, o které vím, že je vyšší, je Alma. Ta je v 5000 metrech, ale jinak žádné hvězdárny, ani ty nejmodernější, ty optické, takhle vysoko nejsou a Alma je výtehravivá observatoř. Takže toho se Štefánek ujal. První jeho výstup byl z roku 1905 a to byla hotová katastrofa. On tam vystoupil jednak s jedním kolegou francouzským a jednak se dvěma nosiči. A když vyšli nahoru na vrchol, tak nosiči zjistili, že zapomněli zásoby jídla. Takže se odebrali zpátky, protože jídlo dolů do Šamony, ale mezi tím se zhoršilo prudce počasí hned tu první noc, takže se nepozorovalo přirozeně na té hvězdárně a Štefánek tam s tím francouzským kolegou strávili 13 strašlivých nocí, protože na hvězdárně se netopilo, to byla dřevěná hvězdárna na vrchu Mont Blancu, nebylo tam skoro žádné jídlo, bylo tam nějaký suchý chleba u předcházejících výprav. Takže v podstatě leželi v houních zabalení na podlaze té hvězdárny a ustanovili dosud platný světový rekord v souvislém pobytu na vrchu Mont Blancu, protože normálně Herolezes tam vyleze a ten týžden zase jde dolů, že? No maximálně tam přenocuje jednu noc, ale oni tam byli těch 13 nocí. A když se stoupili dolů, protože se počasí poněkud zlepšilo, tak tam pod tím vrcholem je takové sedlo a tam je taková turistická chata, která je tam do dneška taková věc prostá, říká se jí Velotka. A tam najednou si Štefánek všiml, že nad vrcholem Mont Blancu se vyjasňuje a chtěl jít zpátky. Takže jedině ten druhý Francouz měl rozum a šli dolů. A když přišli do Šamony, tak si lidé mysleli, že to jsou duchové, protože samozřejmě všichni věděli, že 13 nocí na vrcholu Mont Blancu se nedá přijít a že už musí být dávno mrtvý. A oni tam šli potom znovu, teda prostě neuvěřitelná, jak si víte, vás. No a ty další výpravy už byly úspěšné, Štefánek tam chodil skutečně pozorovat, pozoroval jednak slunce, ale pozoroval tedy také noční oblohu. A poslední výpravy v roce 1908, ty byly naopak záchranné, protože s tou observatoří to bylo složité. Janssen samozřejmě byl velmi odvážný, když se pokusil postavit takovou observatoř na vrcholu Mont Blancu. Při tehdejších technických podmínkách to byla opravdu velká téměř sebevražda. Ale tu samotnou stavbu navrhl známý francouzský inženýr, architekt Gustav Eiffel, takže ten, co postavil Eiffelovku, tak také postavil na tady tento zázrak. Jenomže to postavil na ledu, tam prostě na vrcholu nebyla žádná skaliska, tam byl prostě tlustárost na ledu. No a ten led pracuje, takže postupně se začal rozestupovat a bylo jasné, že dříve nebo později se ta observatoř zřítí do té propadliny. Takže ty poslední dvě výpravy, které Štefánek uskutečnil, byly záchranné, to znamená, že odnášel nebo rozmontovával ty dalekohledy, jejich optické členy a ty se snášely těmi nosiči zase dolů do údolí a tím zachránil tu optiku, to bylo jediné, co mohli udělat. Takže ta hvězda dneska je někde už dávno do ledu pod Mont Blancem a už si nic nezbylo. Ale fotografie jsou, to ještě uvidíte. Štefánek průběhu Janssena se potom věnoval samozřejmě sluneční fyzice, zejména potom expedicím za slunečním zatměním úplným, takže se podívejte, kde všude byl. Ve Španělsku Turkestán, Turkestán je dneska Tadžikistán, takže on byl vlastně v Tadžikistánu. Na zpáteční cestě, když se vracel z toho zatmění, tak se stavil v Jasné Poljaně, aby navštívil Tolstého. Prostě začal být takový docela pozoruhodný fenomén a to byl poměrně mladý člověk. Potom jeho velká výprava byla do Oceánie a to ze dvou důvodů, jednak kvůli tomu, že bylo zřejmé, že se vrátí Halleyova kometa, její dráha byla známa dost spolehlivě, aby se dalo předpovědět, že kometa se bude v jednu chvíli promítat na sluneční kotouče, bude procházet před slunečním kotoučem a Štefánek chtěl, to bylo právě teda tam v těch oblasti Oceánie, takže Štefánek to chtěl pozorovat, že by se jako zjistilo ze siluety, jak velké komety vlastně jsou. Čili jsme se tady dneska vykládal před chvíli kolega Budovička, tak to vlastně chtěl v roce 1910 zjistit celou jednoduchou siluetní metodou. Takže proto se vypravil tam. A když už tam potom byl, protože ty cesty byly parníkem, tak to trvalo dlouho a bylo to složité, tak tam zůstal ještě další rok, protože v roce 1911 zase Oceány bylo pozorovatelné úplně zatmění slunce. Zatímco s tím pozorováním Halleyovy komety měl smůlu, viděli během cesty parníkem, už se blížil, už byl vidět očima,
z oceánu, tam je vidět velice pěkně, ale to bylo ještě předtím, než přecházela přes ten sluneční kotouč. A ten den, co byla už jako na kotouči, tak už byli jsme ještě na místě, měli připravenou takovou polní hvězdárnu, to také ještě uvidíte, tak bohužel tam bylo škaredé počasí, takže neviděl nic. Opravdu říct, že možná to byla klika, protože by byl jistě zklamán, protože dneska už víme, jak ta kometární jádra jsou debatená, že by nebyla žádná šance, že by při rozlišení, které měly tehdejší teleskopy, že by byl tu kometu nějak mohl pozorovat, protože přes konečně na tom čem to je jako vyloučené. No potom by byla ještě další výprava do Brazílie a to pozorování toho zatmění v roce 1911 bylo naopak velmi úspěšné a dokonce za to potom dostal astronomické společnosti Janssenovu cenu, což je vyznamenání, které se dává střídavě cizincům a střídavě domácím astronomům. Vždycky jako studii blíží rok se to mění. A možná, že bych měl připomenout, že kromě Štefánika máme už jenom jednoho československého astronoma, který získal relativně nedávno, v roce 1993, a to je pan docent Luboš Perek. Takže to jsou naši dva čeští nositele, nebo českoslovenští nositele této Janssenovy ceny. Takže to je ta první část. Ta druhá, že v roce 1912 získává francouzské občanství, což byla by se tehdy dostala velká výsada, protože jak víte, Francouzi jsou poměrně opatrní na to, aby, nebo tehdy byli opatrní na to, aby někomu dali francouzské občanství. Naučil se mezi tím francouzsky, stal se dokonce velice významnou osobností společenského života, zejména v Paříži, takže se dochovaly takové vzpomínky, že když byly takové ty slavnostní velké plesy, takže si francouzské dámy, přední francouzské dámy si považovaly za čest, když byly zapsány do tanečního pořádku Milana Rastislava Štefánika. No a v roce 1913 navštěvuje Ekvádor už jako emisár francouzské vlády, a to proto, že tam zřizuje radiotelegrafickou a meteorologickou stanici pro francouzskou armádu. Blížila se první světová válka, Francouzi měli celou řadu kolonií, potřebovali s nimi nějaké spojení, tak to bylo teda vlastně velkým pokrokem technickým a tohle Štefánik báječně zařídil, takže za to obdržel metál, stal se vítězem čestné legie. Poté se stalo odpor později v Maroku, tam také udělal stejnou práci a v sednu byl mobilizován do francouzské armády, tedy nikoli do cizinecké legie, ale do francouzské armády, což zase pro člověka, který původně nebyl Francouz, je docela unikátní. Učil potom francouzské důstojníky meteorologii v učilišti v Chartres a v roce 1916 už se zapojil podstatně do československého odboje ve spolupráci s našimi legionáři a také s profesorem Masarykem a s doktorem Edvardem Benešem. Takže sám získal pilotní licenci, takže konal výzvědné lety, zejména na italské frontě, kde rozhazoval letáky do rakouských zákupů, kde byli naši čeští vojáci, aby přeběhli na druhou stranu. Zařídil také, protože měl právě dobré kontakty na francouzskou armádu, aby profesor Masaryk byl přijat premiérem Briánem a dostal tak příslib zřízení československé exilové armády, tedy vlastně našich legií. Podobně se zasloužil o ruské legie, existuje tzv. Kyjevský zápis Československé národní rady z roku 1916. V roce 1917 byl ve Spojených státech a to mezi našimi krajany získávat peníze pro náš odboj, pro naše legie, což se mu také úspěšně dařilo. A v roce 1918 byl na inspekčních cestách u československých legií, jak v Itálii, tak také v Rusku. Kromě toho navštívil Čínu a Japonsku a trošku také zařizoval to, když potom naše legie se probíjeli přes Sibiř po sibiřské magistrále zpátky domů, tak zařizoval jim právě ty průchody přes Japonsko a zpátky domů. Takže někteří legionáři, jak víte, se vraceli až v roce 1919 nebo dokonce v roce 1920. Mezitím tedy vznikla Československá republika. To, že je Československá, je jeho zásluha, protože původně Masaryk s Benešem uvažovali o historických zemích rudy české a Slovensko právě připadlo až tím, že Štefánek byl velice agilní a že tady chtěl a přál si, aby vznikl československý národ a ten, aby byl svůj samostatný stát. Takže z toho důvodu věnoval se velké diplomatické aktivitě ještě v roce 1919 na pařížské mírové konferenci. Přesunul se do Itálie, to bylo v dubnu toho roku 1919, mezi tím už u nás vznikla československá vláda,
Takže jsme měli takovou kuriozitu, že jsme měli jednak ministra obrany a potom ministra války. Právě Štefánek měl to ministerstvo války, ale samozřejmě tu funkci nevykonával, protože byl stále venku a taky s kým bychom chtěli jako bojovat, že to takové trošku podezřelé. Takže ten konec asi znáte, protože o tom se nejvíc ví, že on se rozhodl, že se vrátí domů letadlem, které sice nemohlo pilotovat, protože to už bylo letadlo, které bylo příliš veliké, on měl pilotní licenci na ty jednoduché pozorovací stroje, takže měl italskou posádku. Bylo to italské letadlo, které bylo známé tím, že je dost poruchové. Všichni mu to rozbojovali, aby to nedělal, ale on měl takový úmysl přijet letadlem hlavně proto, aby nemusel domů jet z Itálie vlakem přes Rakousko, nenáviděné, tedy to, které bylo poraženo. Takže z toho důvodu chtěl ho prostě přeletět. Takže si vybral letiště, které je nejblíže rakouským hranicím Itálie, to je Udine, a letěl do Bratislavy. Vypadalo to celkem dobře, doletěl do Bratislavy bez problémů, ale ten přistávací manévr se nepodařil. Poprvé prostě šel na přistání, na travnatém poli a tam byly rozdělány ohně, aby teda jako viděl, kde má přistát ten pilot. Nicméně to první přistání se nezdařilo, takže udělal ještě jeden oblouk a vraceli se znovu na to místo. A při tom druhém návratu na jednu letadlo šlo strmě dolů a rozbilo se, začalo hořet. A vlastně ti letci spíše asi uhořeli, než by byli, protože to bylo z malé výšky, takže by možná byli přežili s nějakými zraněními, ale uhořeli v těch troskách. Takže z toho potom vznikly různé legendy, že ho se střelili čeští vojáci, kteří byli v Bratislavě, nebo maďarští vojáci, ale to jsou jenom myslím pověsti. Nejpravděpodobnější výsledek byl ten, že tam to letadlo mělo potíže s řízením, proto teda ten první okruh se nepodařil. A když šli na druhé přistání, tak se dostali pod takzvanou pádovou rychlost a při té pádové rychlosti, při té menší rychlosti, než pádová to letadlo jde kolmou zemi, to je taková aerodynamika, která je neúprostná. Takže to je slušně jeho život, který, jak říkám, je velice pestrý, a to ještě říkám hodně ve zkratce. Naštěstí dneska existuje spousta životopisných knih o Štefánekovi, takže tam to tam na konci bych uvedl, tam se dá tady dočíst podrobnosti. Teď pár těch obrázků. Takže tohle je prosím snímek z toho, jak šli na ten Mont Blanc v roce 1905. Tady to jsou ti nosiči a tohle je Štefánek. Když se podíváte, tak on má na nohou má nějaké teda boty, ale ponuce. A s tím teda šli na Mont Blanc. No prostě je neuvěřitelné, že to zvládli. Přičem Štefánek nebyl žádný superman, to byl člověk uměrně dosti choravý a křehký. Takže například prodělal v životě asi 5 operací žaludku. To všechno přežil, nebo v těch primitivních podmínkách tehdejší operací. Vlastně byl člověk s neobyčejnou vytrvalostí a s velkým nasazením. A toho teda vlastně charakterizovalo jak v té astronomii, tak potom v té další činnosti. Tadyhle je závěr se observatoře na vrcholu Mont Blancu, čili to je ta observatoř. Prostě vidíte, že to je pádosti podivuhodná stavba. Takhle máte Štefánika, udále kuhelu, jak pozoruje slunko. Vidíte ten kožich na něm a jak to tam asi vypadalo, to si dovedete trošku představit. Mimochodem, já jsem se před několika lety setkal černou náhodou se slovenským horolezcem, který se jmenoval František Kele a který bohužel právě letos tragicky zahynul v Tatrách. A on mě vyprávěl o svém setkání se Štefánekem a to je také teda historika za všechny prachy. Kele ještě se mu podařilo za minulého komunistického režimu sestavit výpravu československých horolezců, která měla vylézt na Mont Blanc, dostali všechny ty vězní doložky. A on si myslel, že bude jako první Slovák, který stane na vrcholu Mont Blancu. Takže ta akce se uskutečnila. A když šli nahoru, tak se také zastavili v té velosti, to je taková ta turistická, teda horolezecká chata pod vrcholem. A tam byli nějací francouzští horolezci, a když se ho ptali, odkud je, on říkal, že je z Československa. A oni mu říkali, tak to budeš znát Štefánika, že? On říkal, ne, kdo to je? On říkal, no to je přece ten slavný slovenský horolezec. A vysvětlili to právě tím, co jsem tady říkal, protože Štefánek má několik dosud nepřekonaných horolezeckých rekordů, jednak ten souvislý pobyt, jednak celkový nejmenší pobyt na vrcholu Mont Blancu, že prostě takže on je opravdu jako legenda mezi horolezci. No a Kele potom se zastyděl a když jsem přijel domů, tak teprve zjistil, co vlastně propásil, jako, teda, že Štefánek je také zakalepil Československé. No ale takhle to v životě chodí. No tady je výprava do toho Uzbekistánu, který se tedy jmenoval Turkmenistán, tady je z roku 1907, takže Štefánek je tady tenhle muž.
tady vidíte, že Samarkand, no, takže ten Samarkand tady vypadá dosti teda uboze, dneska je to výstavní město, kde jsou všechny ty památky jakoby svérázným způsobem okravené. No a tady je ta observatoř, která je právě z ostrova Tahiti v Oceánii. Je to poblíž hlavního města Papeete, na vrcholu kopce, který se jmenuje Mount Fair. Ta observatoř byla postavena tady Štefánikem a jeho druhy v roce 1910 a trvala až do roku 1948, tedy ta stavba, ty přístroje, ty Štefánik potom, když skončil svou misi, odvezl. Ale byla tam a byly tam snad nějaké menší přístroje, které se tam postavili tady, tady sami. Ale skončila tím, že do ní udeřil blesk a dřevěná stavba, takže celá zhořela. Jinak ten kopec je vlastně francouzské výsostné území do dneška. Je tam malá francouzská vojenská posádka, která dneska chrání ten ostrov už jako externě. Dříve to byla posádka, která byla to francouzská kolonie. Ale teď má prostě Tahiti má jako stát, má privilegované postavení Francouzů, je to jako jakási zámořská država nebo provincie, bude pásman francouzský, takže Francouzi tam mohou bydlet libovolně dlouho, nepotřebují na to žádné další povolení, kdežto všichni ostatní cizinci tam mohou být jenom jako turisté a povolení k trvalému pobytu mohou získat pouze sňatkem, buď teda s Tahitankou nebo s Tahitanem, že podle toho. No takže to je tam tím docela omezené a Francouzi tam prostě mají stále velká privilegia. Ta enkláva francouzská je tedy pod uzávěrou, takže ta observatoř byla přímo teda uvnitř té enklávy, což tedy bylo docela důležité, protože oni tam ti Tahitané ještě kolem toho roku 1910 byli docela divoši, a myslím, že kdyby ta hvězda byla jako na volném terénu, takže kdo ví, jak by to celé dopadlo. Tak tady máte Štefánika v bílém, to je on. Tady má zřejmě nějaký pasážník. Tak. Štefánik se tam věnoval ještě jedné věci, že totiž jednak tam sám fotografoval a jednak se dozvěděl, což teda bylo známo přirozeně, že na Tahiti působil svého času francouzský malíř Paul Gauguin. Gauguin tam už nebyl jako malíř, on tam byl jako emisár francouzské vlády a byl pověřen etnografickými výzkumy těch domorodců. A ty kresby, které ho potom proslavili, a dneska jsou to teda jeho světová díla, tak to byly vlastně jeho pracovní skici k těm odborným hlášením, které posílal do Paříže o etnografii tahitských občanů. Takže tady jsou některé záběry z Gauguinova muzea, které tam do dneška je právě na tom místě, kde Gauguin působil. A tam se také dostal Štefánik, v době, kdy tam ještě to muzeum nebylo. A zjistil, že tam v zahradě jednoho domorodého obyvatele, že tam je dřevěný plot. Když se na ten plot podíval pořádně, tak zjistil, že to jsou dřevoryty, které Gauguin tam vyril a které tam zůstaly v této podobě jako plot. Tak od toho domorodce ten plot odkoupil a potom, když šel zpátky do Paříže, tam ho odvezl do Paříže. Tam z toho jeden jeho kamarád, to byl český sochař, tak z toho udělal otisky, tady je máte. A tyto otisky ještě během první světové války se nějakým zázračným způsobem dostaly do Prahy, takže byly dlouhá léta v naší Národní galerii. A až to bude nedávno před nějakým Štefánikovým výročí, je naše vláda věnovala slovenské vládě, takže dneska jsou uloženy v Národním muzeu v Bratislavě. Takže i o tohle se vlastně zasloužil právě Štefánik při té své misi. No a teď tedy přichází ta druhá část, to znamená, jak jsme se rozhodli, že se podíváme na tyto ostrovy francouzské Polynésie, my tedy jako spolek, který se jmenuje Evicykl. A toto je první záběr z toho, jak jsme tam přiletěli, bylo to v roce 2011 v březnu. A tohle je ta naše výprava, není tady úplná, protože dva lidé museli letět ještě další letadlem, bylo nás tady celkem 15 a tady na tom obrázku je nás 13. Jsou to jednak teda cyklisté, kteří jezdí na bicyklu pravidelně a jednak někteří lidé, kteří se ke bicyklu na první na tady tu výpravu přidali, protože jsme tam měli ještě volná místa. Takže ten motiv byl ten, že právě to bylo 100 roku od toho pozorování úplného zatmění slunce
28. dubna roku 1911, takže tomu svému výročí jsme tam přijeli. Přijeli jsme něco dříve, abychom se vyhnuli té hlavní turistické sezóně, kde je tam prostě moc turistů. Dobře jsme udělali, tam v tu dobu tam teda bylo poměrně velmi volno, takže jsme si to užili velmi pěkně. Takže první den jsme přiletěli, byli jsme, pochopitelně ta změna je dosti veliká, protože z Prahy se dostanete pomocí francouzských aerolinií na ten ostrov za necelých 24 hodin, je to prostě kratší než 24 hodin. A teď si představte, že v Praze bylo pod nulou, že tam bylo teda 35 stupňů ve stínu, a tohle, když prožijete takhle rychle, tak to je teda docela zážitek. No ale vidíte, že všichni jsou relativně usměvaní, takže to přežili. No a to první, co jsme udělali, že jsme vydali tu hvězdárnu, protože sice jsme věděli, že tam je, nebo teda památka na ní, ale jenom jsme to znali z map a neměli jsme přesnou představu. Nicméně nebylo to nějak složité, protože když jsme už byli blízko, tak jsme najednou objevili, že tam byl směrník a na tom směrníku bylo napsané Stele Stefanik. Takže jsme věděli, že tam správně jedeme, ale ten kopec byl opravdu značný. Jeli jsme někteří jsme jeli na skládacích kolech a měli jsme teď co dělat, abychom to vyjeli, protože to je opravdu teda strmý svah nahoru, takže vidíte, že někteří jdou i pěšky. Ale vyjeli jsme nahoru a tam jsme narazili na bránu, která byla zavřená a zakodovaná. Protože je to právě ta francouzská, vlastně to francouzská kasárna, ale taková obytná, že tam ti důstojníci a rodiny byly také v těch kasárnách. No tak teď je to jako trošku problém, že? Naštěstí Francouzi jsou Francouzi. Prostě první paní, která šla ven, tak nám natukala ten kód a pustila nás dovnitř. Takže jsme se dostali v paláči a ten tam právě vstyčil ten doktor Kellen se svými spolupracovníky a je to vlastně jakási miniaturní kopie těch pilířů, které jsou na Štefánikově mohyle na Bradle, takže je to taková malá mohylka. Tady je nápis jednak francouzský a jednak slovenský. No a tak Slováci, kteří s námi měli, tak se koukali i slovenskou vlajku, takže tady jsou ta naše zaparkovaná kola a tady je ta parta na tom vrcholu Montfeyer. A takže jsme tam už teďka to změřili a víme přesně, kde to je, takže kdybyste tam náhodou jeli, tak vám můžeme poradit. Takhle jsou přesné souřadice toho místa. A tady je detail těch pamětních desek, takže tady je to dvoujazyčně. Jsou tady ty takové slušné údaje o Štefánikovi. Čili na tom místě stála ta hvězda. Pak jsme se tam stravovali ještě, když jsme už úplně končili. Takže to je poslední místo, které jsme navštívili den před odletem zpátky domů po 14 dnech. Pak jsme byli přijati na radnici města Papete, hlavního města. Primátor zrovna byl v Evropě, protože Schengen domluval spolupráci s Evropskou unií. Takže nás přijala viceprimátorka, takže tady tahle dáma. A jinak to jsou ty úřednice toho magistrátu, tady ten pán je také z magistrátu, no a tohle jsou mezi tím, vidíte, v těch cyklistických úborech, to jsou naši lidi. To přijetí bylo docela zajímavé, protože jsme zase to byla vlastně trochu zásluha doktora Kleho, že on vydal v té době knížku o Štefánikovi a jeho pobytu na Tahiti. Tak jsme tu knížku přivezli, ona má obrazovou přílohu, takže jsme to tam ukazovali a načež ti Tahitiané říkali, je tady tu rodinu my známe a tady tu rodinu my známe, takže ti Češi a Slováci, kteří se tam usadili natrvalo v těch letech 20. přibližně minulého století, tak se tam dostali mezi takovou smetánku a jsou to rodiny, které jsou tam velice vážené, takže nakonec toho to bylo docela příjemné, že jsme viděli, že tam ta česká a slovenská stopa do dneška funguje. Když jsme tam byli, tak jsme se pochopitelně dívali také po jiných památkách, které souvisejí s astronomií, protože také přímo v Papete, a to dokonce hned u moře, tady už je záliv, teda Tichý oceán, tam jsou takové ty přelivy, tak to jsou vlastně korálové útesy, které vlastně chrání ty ostrovy před velkými vlnami docela účinně. Takže to je velmi takové klidné místo i pro plavání v moři. Tak tady přistál v roce 1769 přistál kapitán James Cook s výpravou, která měla dva cíle. Jedna, která zaprat ty ostrovy pro Velkou Británii
a jednak zjistit, jestli ještě někde kolem není nějaký další ostrov, který by se mohl hodit, ale současně dostal od britské královské společnosti, což je britská účetní společnost, dostal tedy za úkol, aby tam pozoroval přechod planety Venuše přes sluneční kotouč. A to bylo tehdy velmi důležité, protože, jak asi víte, tehdy se vlastně tímto způsobem chtěla zlepšit hodnota vzdálenosti Země Slunce, takzvaná astronomická jednotka. Ten návrh, že to takhle půjde, ten pochází od Edmonda Halleyho a právě ty Venušiny přechody přes sluneční kotouč jsou velice vzácné, jsou vždycky ve dvojicích, ale potom je velká přestávka přes 100 let. Takže tento unikátní případ bylo potřeby využít a přirozeně k tomu, aby teda ta hodnota byla té vzdálenosti co nejpřesnější, musíte být měření z co nejvíce vzdálených míst na té přivrácené polokouli Země ke Slunci, abyste měli pořádnou základnu, protože potřebujete jednu délku, potřebujete znát přesně a potom měříte úhly. Takže tohle je to místo, takže na tom místě je vztyčen takovýhle památníček, říká se tomu Venušin bod, že takže prostě to je ono, tak tady právě teda se koná za měření kapitána Cooka. K tomu teda zajímavá odbočka. Když zaměření prováděl, tak zjistil, že jsou s tím jisté potíže, protože tam bylo potřeba určit tzv. První až čtvrtý kontakt, to znamená poprvé, když se kotouček Venuše dotkne slunečního kotouče, potom když už je celý na něm, pak když teda končí to celé na něm a potom ještě ten poslední bod, když už opouští úplně ten vnější okraj Venuše Slunce, tak tyto čtyři body se musí měřit velice přesně časově a z toho se vlastně počítá za paralaxa. A teď se ukázalo, že to právě nešlo měřit moc přesně, protože ve chvíli, kdy ta Venuše se jako blížila k tomu povrchu Slunce, tak se udělala taková kapička černá, která propojila ten sluneční kotouč s tou Venuší. Říká se tomu skutečně černá kapka, ale ta trvá nějakou dobu a tudíž bylo těžké říct, kdy to je přesně symetrické. Podobně ta druhá černá kapka vznikla na tom konci. Takže výsledek byl horší, než ta královská společnost očekávala, takže když o tom kapitán Cook referoval na schůzi královské společnosti, tak z toho byl malér, protože mi tam ti jednotliví vědci vyčítali, že měřili málo přesně. A Cook, který věděl, jak to vzniklo, že prostě za to nemohli, že to bylo objektivní jev, který pozorovali na všech dalekohledy, kteří by to zkoušeli, tak se tak rozvítil, že, a teď je taková zajímavá věc, každá ta zasedání královské společnosti se kompletně zapisovala všechno, co se tam řeklo. A ta stránka, na kterém jsou odpovědi kapitána Cooka na tu kritiku, ty jsou vytržené, protože byly neslušné. Tadyhle, to je právě zase ten pomátník, je také pamětní dneska, tady v několika jazycích je tady uvedeno, takže to skončilo rok 1769, bylo to 3. června toho roku, kdy se ta pozorování konala. Samozřejmě musela se konat také na opačné straně země koule, takže myslím, že ta protější pozorování byla vykonána v Norsku. No a teď ještě několik věcí kolem epicyklu samotného, tak epicykl je věc, která byla založena v roce 1984, byl to zrovna tzv. Orwellův rok, že je ta známá novela Orwellova 1984. A start byl na hvězdárně v Karlových Varech, což byla tedy kamenný hvězdáren, naše nejzápadnější hvězdárna. A tak vznikla spanilá jízda astronomů, cyklistů od hvězdárny ke hvězdárně. Každý ten ročník, my jsme samozřejmě tehdy netušili, že bicykl bude trvat, my jsme si mysleli, že to bude v podstatě jednorázová záležitost. Tak ten první ročník se odehrával při nesmírném vedru, takže jsme se všichni hned první etapy spálili, takže jsme potom nazvali Českomoravská pálava, to bylo také proto, že jsme dojeli až na pálavu na Jižní Moravu za ten týden. Jelo nás tedy něco kolem 20 a ty bicykly, které jsme měli, tak ty byly teda dost příšerné, že, protože tedy jako se sehnat nový bicykl se prakticky nedalo, takže jsme jezdili na všelijakých plečkách. Ale většina těch cyklistů to dojela, takže to samo o sobě bylo obdivuhodné. No potom se z toho stala tradice, druhý ročník jsme jeli z té Jižní Moravy na východní Slovensko, takže jsme jeli do Prešova a tehdy se osobně myslel, že tím to končí, protože jsme projeli celou republiku, navštívili jsme téměř všechny velké kamenné hvězdárny po cestě a tím máme úkol splněn, ale ku podivu se nestalo, bicykl trvá a dokonce se rozšiřuje. A teď tedy, když jsou ty možnosti cestování, tak dokonce vyráží občas i za hranice všedních dnů.
Takže to se právě stalo v březnu toho roku 2011. Tady je složení naše výpravy podle národností, takže to byli Slováci, měli převahu, Slováci a Češi měli převahu, byl tam ale také jeden Brit a muži měli převahu 9-6. Nejmladší účastník měl 20 a nejstarší byl 70. A to bylo v březnu a to jste teda vlastně už nějaké záběry z toho viděli. A teď tedy jsme ještě ten týž ročník, 28. ročník bicyklu toho normálního standardního, který se jede vnitrostátně, tak jsme věnovali jako poctu Štefánikovi a navštívili jsme tam místa, která jsou na Slovensku se Štefánikem mimořádně spjatá. Takže startovali jsme se ve Vězdány v Kysuckém Novém Městě a v podstatě podél váhu jsme dojeli do Bratislavy. Ta první návštěva, která souvisí se Štefánikem, byla v obci, která se jmenuje Premiér, která se nachází poblíž Považské Bystrice. A to z toho důvodu, a to už jsme věděli, protože existují na Slovensku několikrát předtím, že tam byla stěčena už v roce 1930 vůbec první slovenská socha věnovaná Štefánikovi. A ta socha přetrvala jak slovenský štát, tak potom komunismus, přičemž oba ty režimy byly vůči Štefánikovi velmi jaksi antagonistické. Oba se snažili ho památku zničit a vymazat, a to teda za hrubým způsobem. A jak se to stalo za té války, to je vlastně neznámo, ale prostě ta socha, která přežila nacisty. A jenom to tam prostě dokonce postavili nějaké křoví, aby teda nebyla tak jako moc vidět, ale jinak ta socha tam byla pořád. A to, co ještě na tom pikantní, že peníze na tuto sochu vybrali vojáci, českoslovenští vojáci, kteří byli ovšem z Hradce Králové, byl to Královéhradecký pluk, který byl tehdy detašován do Premiéru za první republiky, tak ti vojáci mezi sebou a důstojníci vybrali peníze a za to se to vlastně postavilo, takže to bylo takové hezké město, že vlastně čeští vojáci stavěli slovenskému Štefánikovi sochu právě tam v tom místě, kde měli kasát. No a tohle tam přišlo teda ty nacisty, pak to bylo daleko kupodivu těžší s těmi komunisty, protože ti ho nenáviděli ještě víc. A to z toho důvodu, že on tím, že Štefánik se zasloužil o ruské legie a tím zabránil jejich bolševizaci, protože tam byli samozřejmě bolševiští agenti, jako například Jaroslav Hašek. Tak z toho důvodu ho nenáviděli velmi silně, takže ti chtěli tu sochu zničit. Jenomže v Predgere byly se zvláštní vesnice. Ona je poblíž moravských hranic, takže se tam odehrávala jedna z posledních bitev druhé světové války, kdy prostě postupovala Rudá armáda přes Slovensko a Němci se zakopali v těch dlouhých kotárech na hranicích mezi Moravou a Slovenskem, tedy vlastně v Beskydech. A tudíž měli výhodu, že i když měli už jako všechno oslabé, tak ještě pořád se mohli dost dobře bránit. A výsledek byla velice tvrdá bitva o tento předhůří, která skončila nerozhodně, prostě ti vojáci se navzájem postřelili. Takže tam zůstalo spousta zbraní, i teda poměrně těžkých, a také munice do nich. A ti premiérané si to všechno nevezli do svých stodol a měli to tam pro případ, že by to někdy potřebovali, tak to tam prostě mají. Do dneška to tam mají, jako to pořád tam. A vždycky na Silvestra zkoušejí, jestli ty zbraně jsou funkční. No a to se vyplatilo, protože po roce 1948 bylo několik pokusů takový nebude nesmělý tu Štefánikovu sochu odstranit, prostě bolševici tam nechtěli. A pak to začalo jít do tuhého, že prostě už tady jako šli z vojáky na tu vesnici a že to tam násilí teda jako odstraní. No tak premiérané zaujali kruhovou obranu a to bylo v roce 1950, prostě to nejde představit. Kolem vesnice vytáhli to z těch stadol, no a tak komunisti ustoupili. A bylo to tam. Premiér na tom vydělal, protože aby to teda aspoň teda jako tak nevadilo, tak premiér má u nás první silniční obchvat nikoli kolem města, ale kolem vesnice. Prostě ta silnice z Bratislavy do Žiliny už vede jako v té době jinudy, aby prostě nejezdil, protože ta původní silnice vedla kolem toho pomníku. Takže taková věc se u nás může stát. Druhé to místo, které souvisí s Štefánikem, je muzeum, které je v Košariskách. To je celkem jasné, protože to je rodiště Štefánikovo, takže to v podstatě tam byla ta fara. Tak tam jsou zhromážděny památky na různá jeho období, jsou tam jeho dopisy, které psal rodičům a jsou tam pochopitelně artefakty, takže jsem tam třeba viděl sluneční brýle, které měl, když lezl na Mont Blanc. Tak to byly docela dobré brýle, ty byly skutečně kryté z boku, aby se to utrafilo, bez záření tam nešlo.
Je tam také uniforma, kterou měl jako francouzský generál, on to docela to jsem vlastně neříkal, na brigádního generála francouzské armády. A ta uniforma je zajímavá dvěma věcmi. Jednak je velice malá. Prostě Štefánek měl asi tak 152 cm, ne víc. Za druhé, ta uniforma málem zahynula, protože právě v tom období komunistickém se ocitla, ona byla v jiném muzeu, ona byla v muzeu Martině, to bylo Slovenské národní muzeum, které patřilo Matici Slovenské. A tam prostě, když zjistili, že tam mají Štefánekovou uniformu, tak se rozhodli, že ji spálí. Takže už byla prostě připravena na spálení a tu noc, než prostě měla být spálena, tak to někdo dnes schoval a prostě přes ten komunismus to bude schované a teprve, když komunismus skončil, tak se dostala do toho muzea v Košariskách. Takže ta tam je takhle jako docela vzácný artefakt. No a nad Košariskem, je potom ten vrch, který se jmenuje Bradlo. Tam je Štefánek pochován a má tam velice monumentální mohylu, kterou navrhoval architekt Jurkovič. Byli tam pochováni i ti italští piloti, ta celá ta posádka, ale potom jeden z nich byl převezen, jako ostatky byly převezeny do Itálie, ti druzí dva tam jsou. A tak to bylo další místo, kde jsme byli. A potom to poslední místo, které jsme navštívili, to bylo v poslední etapě, kdy už jsme byli do Bratislavy do cíle. Tak jsme se stavili v Ivance pri Dunaji, to je dneska už vlastně téměř předměstí Bratislavy. A tam je zase malý pomníček, taková pyramida, kterou také navrhl Jurkovič, a to je přesně to místo, kde teda havaroval to letadlo. Když jsme byli na Tahiti, tak tam je zvláštnost toho, že tam mají černé pláže, teda ten písek je úplně černý, protože je vulkanický. Vlastně to jsou vulkanické ostrovy, Polynésie. Takže jsme nabrali ten písek a část toho písku jsme věnovali muzeu v Košariskách. Dále jsme sypali trochu toho písku do Bradla a ten zbytek potom u té Ivanky. To je vlastně, co nás inspiroval profesor Kopal. Kopalová přednáška tady vždycky zazněla, protože Kopal takhle dostal zase měsíční prach od americké NASA za to, že se významně podílel na přípravě programu Apollo. A když byl ve Francii, tak zajel do Amiens, kde je pochován Jules Verne. A Jules Verne napsal, jak znám, román Do měsíce a ten román inspiroval Kopala k tomu, aby se stal astronomem, takže on ten měsíční prach zahrabal do té hlíny na tom hrobě Bernově. Takže takhle teďka má Štefánek svůj tahitský písek u sebe. Naše cesta byla tedy velice úspěšná, myslím, to je ten ročník bicyklu za podstat Štefánekovi, protože jsme byli rekordní počet 59 účastníků, jenom tady tuhle vzpomínkovou jízdu, takže to myslím asi nejvíc, co jsme byli na jednu ročníku měli. Takže teď uvidíte, jak vypadá ten pomník premiéry. Tam je jeho jako umělá kvalita není nějak extra, ale prostě myslím si, že si zaslouží svou pozornost právě pro to, co zažil a jak teda ty premiérané se zachovaly nesmírně statečně. Tadyhle je nádvoří u muzea Štefánekova v Košariskách, takže tam je to muzeum. Takhle to vypadalo na Bradle, když jsme tam přijeli, takže to jsou ty pilíře, ty veliké, že jo, tam ten malý je vlastně na Tahiti. A tam je ta naše výprava. A takhle to vypadá u té Ivanky. Tady je ten pomládník a tady jsme také dosypali ten prach. Takže to je ta poslední sestava. Jinak teda z toho ročníku ve francouzské Polynésii, kde jsme ještě navštívili také jiné ostrovy, a jsme měli velice mnoho dalších zážitků, které s tou ostrovy už tak přímo nesouvisejí, tak o tom existuje video, které je možné zhlédnout tady na této stránce, bude to teda dost dlouhé, ale mě někdo potřeboval, tak mu to pošlu odkaz, takže tam je to asi skoro hodinové video a myslím, že je velice pěkné. My jsme totiž jako navíc měli jeden zážitek, na který nezapomeneme přirozeně do smrti, když byl spíše geofyzikální, protože když jsme byli tak asi v polovině toho pobytu, byli jsme na jiném ostrově Moria, tak najednou v noci, když jsme spali tamnějšího času, tak jednomu našemu kolegovi z Ostravy zapípala SMS-ka z Ostravy. A ta SMS-ka zněla, že v Japonsku bylo zemětřesení a že tím oceánem se ženou vlny tsunami.
Takže my jsme dříve než Tahitané věděli, že přijdou vlny tsunami, protože první sirény na ostrově houkaly až asi o 4 hodiny později. Takže to my už jsme byli připraveni a už jsme táhli do hor, což naštěstí není problém, tam jsou strašně vysoké hory, prostě prakticky 100 metrů od toho pobřeží, které je vlastně placaté, tak už to začíná stoupat. Takže jsme pozorovali příchod vlny tsunami na Tahiti a tam se právě ukázal úžasný vliv těch korálových útesů. Tam se to absolutně zastavilo a ty vlny, které šly přes to, tak byly tak asi půl metru a ty tomu pobřežu vlastně došly jako úplně mělce, takže jsme se vrátili zpátky. Ale to víte, že člověkovi bylo tak všelijak, protože jsme věděli o tom, co se stalo před několika lety předtím v té Indonésii, kdy to teda bylo tragické, tak tady teda Tahiti dopadlo, ale to bylo taky hodně daleko, ale to tam ještě nic nemusí znamenat, někdy právě ty, ta opačná pobřeží těch oceánů dostanou velké vlny, ale tady ty ostrovy jsou krásně chráněné korály. No a jeden takový pomník je teď také stěžen v Praze před Štefanikou Hvězdárnou. Jeho autorem byl Bohuslav Kafka a ten byl odhalen relativně nedávno za přítomnosti prezidentů obou republik v roce 1994. A stojí tam takhle, takže v Praze ho jistě všichni znáte. Je pikantní, že navzdory tomu, že je tam všechno popsáno, tak když tam vidím výpravy školní při tom pomníku, tak děti říkají, je, Kakary. No, astronomických poct je poměrně hodně a tady je teda mám zhrnuté, takže první je vlastně ta Štefaniková hvězdárna samotná a to je zase také teda typický československý příběh, prostě jak se ta Štefaniková hvězdárna pojmenovávala a odjmenovávala. Tak jak víte, byla postavená z péče České astronomické společnosti v roce 1928 a dostala hned tohle jméno. V roce 1939 musela být přejmenována, protože přišel protektorát a ten prostě Štefánika nesnášel. V roce 1945 opět byla obnovena jako Štefániková, ale jenom do roku 1948, kdy byla zase přejmenována na lidovou hvězdárnu na Petříně. V roce 1968 se stala znovu Štefánikovou, ale vydrželo to jenom rok a zase to byla odmenována. A v roce 1990 je konečně přejmenována znovu na Štefánikovou a doufejme, že už to vydrží, ale už se nechce tak úplně jíst, jako jsem se byl jíst v roce 1990. Další věc je, že existuje planetka, která se jmenuje Štefánik. Jejím objevitelem je docent Antonín Merkos, objevili v roce 1982 na Pleti, takže dostala tohle označení 1982. A tadyhle je český překlad té oficiální citace, pojmenována na paměť Milana Rostislava Štefánika, astronoma a meteorologa. Pracoval na observatoři v Medonu v letech 1905 až 7, navrhl vybudovat novou observatoř na ostrově Tahiti. Obdržel Nobelovu cenu v roce 1907 a Wildovu cenu v roce 1911. A to pojmenování je platné od roku, od listopadu, dokonce od 7. listopadu, teď koukám, 1995. Samé symboly. Tadyhle napravo je prohlášení Československé národní rady z roku 1916, to je právě v té době, kdy Štefánik se velmi angažoval v té diplomacii a politice. Já nevím, já to snad přečtu, protože mně připadá, že je to dost malé. Takže to je závěr toho provolání a já si to přečtu tady asi pocit, protože to vidím tady líp. Nikdo z vás, Češi a Slováci, kdo cítí česky a slovensky, kdo cítí slovensky a lidsky, nebude dnes bojácný, nebude dnes babělý, nebude dnes sketa. Nikdo z vás dnes neopustí zrádně svůj národ. Vzhůru Češi a Slováci, vzhůru do zbraně proti Vídni, proti Němcům a Maďarům. Praha, Brno i Prešpor už na nás čekají. V krátké době oslavíme na Bílé hoře a na Hradčanech své vítězství a svou svobodu. Nová doba čeká nás i všechno slovanstvo. Vzhůru, bratři, vzhůru do zbraně, co Čech a Slovák, to vojín. Za Československou národní radu v Paříži Masaryk, generální sekretář Beneš a Milan Rostislav Štefánik. Takže to je to provolání z 26. listopadu roku 1916. A tady ty známky, které vlastně mě osobně seznámily se Štefánikem poprvé, byly vydány v roce 1945. A vidíte ty nominální hodnoty, tadyhle je Masaryk 50 haléřů,
bere 60 haléřů a Štefánek 80 haléřů. Tady jsem poprvé viděl vlastně portrét Štefánku, já jsem samozřejmě věděl, že to byl astronom, a teď, když jsem ho viděl z té generálské čepici, tak se stal mým teda člověkem, protože jsem si říkal, že prostě v té chvíli, když šlo skutečně o bytí a nebytí našich národů ve svobodě, tak věděl, že kde je jeho místo, to mě teda do dneška velmi imponuje. A podívejte se, co sám Štefánek o sobě říkal. Len, čo bude skončená reálná organizácia štátu, vyžádám si iba jedinou věc. Hvězdáreň alebo vo Francouzsku, alebo v Československu. Generálské hvězdy velmi rád obetujem skutečnému světu hvězd. A druhé jeho životní heslo, nič by nebylo nemožné, lebo jsem chcel. Tady je trochu literatury. Nejpikantnější veřejně doporučuji, pokud se vám to podaří najít, tady toho pana Holotíka, který prostě to napsal, jako že ten Štefánek byl zločinec, který jako způsobil mnoho zla, to bylo v těch 50. letech, že, takže to prostě to je příšerná publikace, ale také ten autor dopadl potom podle toho, ale jinak teda ty ostatní práce jsou pozitivní a vyšly teda jednak z pera našich lidí, také teda zahraničních, takže to je první část. Vidíte tam právě také toho doktora Kelleho, který má spolupracovníka doktora Musila, kteří právě uskutečnili tu průkopnickou výpravu po Štefánku v listopách do Polynésie. A vlastně nám vybudovali ty pylony. Potom je tady také práce slovenské astronomky doktora Pajdušákové. Velice cený je zápisník Milana Rastislava Štefánka z Ekvádoru, protože to je autentické, to vyšlo dokonce ve dvou vydáních. U nás se velmi zasloužilo o popularitu Štefánekových let v Paříži i potom dalších let doktor Rostislav Reichl a potom jeho synovec Reichl mladší, který je ředitelem hvězdárny v Uherském Brodě. Také další slovenský astronom napsal krásnou knížku Vojta Rušin o Štefánekovi, ta je relativně nová. A pak je tam poslední let Štefánek a tam jsou probírány ty okolnosti toho jeho pádu. A jinak kompletní seznam literatury je tady na té stránce, která je tady dole, tak zase, kdyby to někdo potřeboval, tak to... Já vlastně si myslím, že i ty přednášky, které tady jsou, takže budou nějakým způsobem publikovány, takže se to tam vlastně dozvíte. Takže vám děkuji za pozornost. Připomíná, protože jeho život je inspirující, je vlastně dobrodružný. A jako dlouholetý spolupracovník Štefánekovy hvězdárny jsem byl vždycky velmi smutný, když se lidi ptali, co to tam máme právě za sochu kosmonauta před hvězdárnou. Dnes vím, že ještě navíc ta socha kosmonauta je nad životní velikostí. Takže prosím, jsou nějaké dotazy, tak se ptejte. A jenom poznám ten republikovaný rukopis pana Rostislava Reichla. Vyšel v pokrocích v minulém roce a vyšel, takže to byl nejlepší článek vyhodnocený redakční radou za minulý rok. Tak to mě uteklo, děkuji za tohle poznámku. Sluší se poznamenat, že vlastně v pokrocích vychází spousta strašně zajímavých životopisů. Ještě připomeňme právě pana profesora Kopala, který vlastně vyšel krásný život. Jsou nějaké další otázky, prosím pěkně? Zdá se, že nikoliv, tak bych chtěl ještě jednou panu doktorovi poděkovat a doufám, že mě zachováte na další den.